Dobrý den. Vítejte v podcastu Linky bezpečí. Zajímá vás, jak úspěšně řešit problémy dětí, jejich dospívání a rodinné vztahy? Pojďme se společně inspirovat letitými zkušenostmi odborníků z Linky bezpečí. Podcast Na tenké lince a Radka Líbecejtová vám přeji dobrý den. Pokud jste někdy v životě cítili, že jste jako rodič na konci sil a nevíte kudy dál, věřte, že je to naprosto normální, protože tam, kde svítí slunce, je také stín a tak není možné nechybovat. Co ale možné je, je nechat si poradit. Své o tom ví i náš dnešní host, vedoucí rodičovské linky, terapeutka a pedagožka Kateřina Šmídová, se kterou si právě o rodičovské lince budeme povídat. Ahoj Kateřino. Ahoj a dobrý den. Komu všemu je rodičovská linka určená a kdy a jak funguje? Rodičovská linka je linka krizové pomoci pro rodiče, prarodiče a další příbuzní. A je taky určena pedagogům a ostatním, kteří jednají zájmu dětí. To jsou například trenéři, sousedi, vedoucí kroužku. My jsme služba pro klienty z celé České republiky. Hovory jsou zdarma pouze za telefonní poplatek podle tarifu operátora. Jsme anonymní, to znamená, že klienti se nám vůbec nemusí představovat. Telefonní čísla nevidíme, hovory ani nenahráváme, takže vytváříme takové fakt bezpečí pro toho klienta. Klienti se na nás mohou obrátit v pondělí od 13 do 21 hodin a v pátek potom od 9 do 17 hodin. Plánujeme, že linku budeme rozšiřovat, takže poprosím posluchače, pokud chtějí využít naše služby, tak ať sledují webové stránky, kde právě ta provozní doba je zveřejněna. Takže ta kapacita v tuto chvíli je tak nedostatečná nebo tak akorát naplněna? Nám se hovory pořád zvyšují, takže jsme se rozhodli, že tu kapacitu rozšíříme. Což je moc dobře. Kdo se na rodičovskou linku nejvíce obrací? A co je jim cílem? Je to služba pro rodiče, kteří se chtějí poradit právě ohledně svých dětí a my vlastně nemáme malých starostí, všechny starosti bereme vážně. Moje zkušenost vlastně je, že se na nás obrací jako čtyři typy klientů. Jedni jsou takoví, kteří mají v sobě to řešení a nějakým způsobem ho potřebují sdílet, potvrdit si, jestli to, jakou cestou se rozhodli řešit svoji rodinnou situaci nebo situaci se svým dítětem, je správná, jestli nemáme nějaký rozšiřující nápad. Takže jsou to celkem kompetentní rodiče, ale potřebují nějaký jiný vhled ještě do té situace. Pak další skupinou jsou klienti, kteří jsou opravdu v krizi, jako nerozumí tomu, co se děje, potřebují se zorientovat, potřebují najít řešení. Někdy přijdou na předčas i emoce, jako co se v to vlastně jako stalo s mým dítětem, se mnou, s mojí rodinou. Něco, co je akutního v tu danou chvíli. Něco, co je akutního v tu danou chvíli. A třetí skupinou jsou klienti, kteří prožívají opravdu velmi náročnou životní situaci, jako je rozvod, úmrtí, něco, na co se moc neumíme v životě jako připravit. A to je období, které třeba v tu danou chvíli nemá nějaké jako řešení, protože jsme hodně s nějakou bezmocí a klienti tou situací zkrátka musí projít. Jo. My v tu chvíli je můžeme nějak doprovázet, můžeme, aby s tím líp prošli, a můžeme být pro ně, dát jim nějaký prostor pro jejich pocity, hledat nějaký opěrný body. A čtvrtou skupinou jsou takový ty klienti, kteří potřebují jasnou konkrétní radu. Jako moje dítě je šikanový, co teď aktuálně mám dělat, jak mám postupovat, koho mám oslovit. 1, 2, 3, ABC. A nepotřebuju teď řešit něco, co je nějak emočně zatěžujícího, ale i takovým klientům jsme prostě schopni odpovědět. Jo, tak to byly nějaké skupiny a co se týká témat, jaká jsou nejčastější? Ty nejčastější témata na rodičovské lince jsou samozřejmě rodinné vztahy, už z názvu. To název tomu napovídá. A je to samozřejmě taky téma rozvodu, téma výchovy, psychických obtíží u dětí, jsou to problémy se školou, je to problematika týrání, zneužívání. Těch témat je docela hodně. Můžeme je vzít trošku podrobněji? Určitě. Když se podíváme na rozvod, tak to nejčastější téma, se kterým se na nás rodiče obrací, je, jak to dítěti sdělit, vůbec zpracovat ten první šok, který, když se dozvím, že prostě rozvod je na spadnutí nebo už procházím tím rozvodem, jak to vlastně nejlíp zařídit pro děti, jaký typ péče zvolit, jak vůbec uspořádat tu rodinu, co všechno, na co všechno se vlastně jako můžu připravit. Dál se potom v rámci téhle problematiky zabýváme spory o děti. To znamená problémy při přidávání dětí, zvlášť třeba v době koronaviru to bylo jako velký téma, na lince by vám drčeli telefony pořád, hodně toho, že se rodiče neorientovali, jakým způsobem a kdy můžou dítě předat. Pak
Tak samozřejmě jsou to klienti s tématem ve vztahu k nevlastním dětem, takzvaná takový ty doplněný rodiny, čtvorkový rodiny a vůbec jak uspořádat tu komunikaci a vůbec ten život. A často nevlastní rodiče řeší takový ten vztah k tomu dítěti, jako kde je moje role, jestli tohle už je něco, co mám zakázat tomu dítěti, nebo jak se vlastně k němu mám vztahovat. O rozvodu jsme mimochodem natočili samostatnou epizodu společně s Kateřinou Šmídovou a ta je k dispozici třeba na našem webu. A pak máme téma výchovy. To jsem se chtěla zeptat, jak dál výchova? Výchova je taky jedno z velkých témat na rodičovské lince s těmi běžnými výchovnými obtížemi, jako je první krádež, zalhaní, dítě něco udělá, co rodiče neočekávají, až po ty opravdu závažné situace, jako jsou fakt kriminální trestní činy, drogová závislost, zvýšená agresivita. Čili je to celá pestrá škála vlastně výchovných obtížích. To, s čím se taky potkáváme, protože jsme i pro mladý dospělý do 26 let, tak se také potkáváme s rodičemi, kteří mají děti, kteří jako vypadli z toho školního systému. Především ty témata v rámci psychických obtíží je především sebepoškozování, pak jsou to úplně určitě sebevražené myšlenky, to znamená, když se rodič dozví, že dítě nějakým způsobem zmiňuje, že by tady nechtělo být a tak, tak vlastně hledáme nějaké možnosti a tomu s rodičem společně, jak se k tomu ten rodič má postavit. Určitě deprese a úzkostní stavy, kdy rodiče jsou zaskočený třeba nějakým chováním, takže mapujeme, co by zatím vlastně mohlo být. Zda je zatím prostě nějaká reakce na nějakou situaci, anebo skutečně se už potom rozjíždí nějaké psychické onemocnění. A co se týká školy? Ano, řešíme i témata se školou, především s prospěchem, záškoláctví, řešíme i vztahy dětí a učitelů, to znamená, že když je tam nějaký konflikt mezi dítětem a učitelem a do toho vstupuje nějak ten rodič a nějak se to řeší, velmi často se na nás obrací s tématem šikany, to znamená, že hledají nějaký postupy, jakým způsobem vlastně reagovat na to, když dítě je šikanované, jak vlastně komunikovat především se školou. Stále se více se objevuje téma kyberšikany, k tomu samozřejmě témata i internetu, jako je kybergrooming a podobné věci. Sexting. Sexting, přesně tak. Mimo jiné nás i v rámci toho kontaktují pedagogové, kteří často s náma řeší téma šikany, to znamená, jakým způsobem postupovat třeba v rámci, když se dozví, že ve třídě je šikana. A častější jsou pak témata psychických obtíží jejich studentů, to znamená, jakým způsobem s těmi dětmi komunikovat, kdy zasáhnout, kdy komunikovat s oddělením sociálně právní ochrany, kdy zase s rodiči a podobně. Zmiňovala jsi také týrání, zneužívání dětí. Je i tohle častým tématem? Je, bohužel. A když začala Linka, tak to bylo vlastně jedno z nejzásadnějších témat, vlastně týrání a zneužívání, především buď v rodině, anebo že se dozví někdo v okolí, v sousedství, že ví o nějakém dítěti, kterému je ubližováno. Velmi často se na nás právě obracejí v zoufalství, protože neví, jakým způsobem jako zasáhnout, jak do toho vstoupit. V rodině je to úplně velmi těžký a ošemetný. A samozřejmě se bojí prostě reakce té rodiny, když se to prostě zveřejní téma zneužívání nebo týrání, ale bojí se i taky, když se dozví někdo v sousedství, že je nějak dítě ohrožený a teď váhá, jestli to tak je, není a bojí se vidí, co mají vlastně udělat, bojí se třeba i toho agresora přímo v tom domě, takže tohle to je taky téma, který s nimi řešíme. Rodičovská linka funguje už od roku 2001 a v průběhu let se změnila. Mění se ale také potíže rodičů, se kterými volají, nebo to zůstává stejné? No, já bych řekla, že ty základní témata zůstávají stejný. Jako vždycky budou témata okolo rozvodu, okolo výchovy, školy. Pořád budou děti více nečím méně závislé třeba na drogách. Ale to, co jako já poslední dobou vnímám, že se jako vyostřují vztahy v rodině a nám se teda výrazně zvýšila problematika teda předrozvodového a porozvodového uspořádání péče o děti, to znamená takzvané spory o děti, to je myslím jako pořád standardně vede. Ale tohle téma dohání témata psychických obtíží u dětí. A já vlastně si říkám, čím to jako je, že ať je na lince bezpečí, tak u nás se vlastně zvyšuje téma psychických obtíží, ať už deprese, ať už prostě sebepoškozování, sebevražedné myšlenky, rozvíjející se duševní poruchy, co to jako se děje, jo. A já na to teda mám nějakou svoji jako teorii, že mám pocit, že ta dětská populace je v nějaký jako těžký situaci
ať už máme na jedné straně traumatizované děti nějakou rodinnou situací, vztahama, rozvodama, přecházení z jedných rodin do druhých rodin, nezájmem rodičů, přehnanými nároky. Takže to jsou traumatizované děti a na straně druhý máme děti, které jsou od útlého věctví tak jako úzkostně vychovávaný, ochraňovaný a nejsou schopny se poradit v nějaký jako situaci lehký, která jako přijde, která je prostě nějaký i vývojový úkol toho dítěte a vlastně se hroutějí. Jo, čili mám pocit, že se to tak jako trošku polarizuje ty příčiny těch psychických nemocí. Jinak si to neumím jako vysvětlit, nebo tohle je to, co jsem jako vypozorovala. Jo, tak děkuji za tvůj názor, který je nějak cený s tvou zkušeností. V čem spatřuješ největší přínos pro rodiče, jo, kteří volají? Kromě té konkrétní rady, pokud ji nějak dostanou, tak jestli je tam ještě nějaká přidaná hodnota toho volání? No, já si myslím, že my nabízíme téměř okamžitou pomoc. To znamená, že když ten rodič ráno se něco uděje, tak skutečně odpoledne, pokud se teda dovolá, ale myslím si, že ta pravděpodobnost je, tak mě nabízíme téměř okamžitou pomoc. Na rozdíl od poradny, kde skutečně ty objednávací lhuty na běžný starosti třeba, ale i vážný starosti, trvají prostě 2-3 měsíce klidně i v těch menších regionech daleko díl. Rodiče nejčastěji říkají, že jako oceňují ten pohled zvenku, prostor sdílet tu situaci, pocit, že jim někdo rozumí, že jim vyslechne a že je tam nějaký prostor pro ně. A víte, s kamarádkou to můžeme probrat, jako, ale ona nemá takovej nadhled, jo? Je prostě součástí toho rodiče a někdy vlastně ty kámošky jsou sami zahlcený svýma starostma, takže ty rodiče mají pocit, že jako nechtějí to okolí zahlcovat ještě jako svýma starostma, takže vyhledávají Alenku z tohohle důvodu. A taky si myslím, že to, co jako nabízíme, je opravdu dlouhodobá odborná zkušenost, že máme zkušenost s těma tématama. To, co jako opravdu nemáme, jsou univerzální recepty na život, jako že šáhneme do jednou šuplíku a tam je ta jasná odpověď, jo, jak to, udělejte tohle a bude jak, to takhle. Jak to v tom životě je. Můžeme sdílet nějakou naší zkušenost, protože přece jenom Linka funguje dlouho a už jsme vyslechli spoustu příběhů. Takže v tom je osobní přístup ke každému volajícímu. Jo, přesně tak, přesně tak. Rodičovská linka ale není jenom volání, no, jsou tam ještě i další služby, tak jestli můžu zmínit, které to jsou. Máme e-mailovou poradnu, klienti se na nás mohou napsat buď přes e-mailovou adresu nebo přes webové rozhraní našich webových stránek a odpovídáme do 3 pracovních dnů. A nebo máme chat, máme v neděli večer od 18 do 22 hodin. Ta doba chatu je maximálně teda 90 minut, ale myslím si, že se velmi dobře stihnout. Že se dále dá co stihnout za hodinu a půl. Ještě se říkám, že by mohlo rodiče zajímat, kdo je na druhém konci toho pomyslného drátu. Jo? Kdo jsou lidé, kteří pracují na rodičovce? U nás převážně pracují, převážná část konzultantů jsou psychologové, kteří opravdu mají nějakou dlouhodobější zkušenost s rodinem, poradenství a zároveň jsou jako krizoví interventi. Jo. Takže ten nárok na ty konzultanty je docela náročný, že jednak musí být krizoví interventi a jednak se musí vyznat té široké škále problematiky, se kterými se na nás klienti obrací. Napadá mě možná, jaké je to pro tebe pracovat na rodičovské lince. Vím, že jsi tam docela dlouho, tak jak se s tím pořádáváš? No, já na lince pracuji, teď jsem to počítala 13 let. Jak v roli vedoucí, tak v roli jako konzultanta. A mám pocit, že je to především jako škola života, že každý ten příběh je nějak oslovující a nějak posunující. Já si myslím, že v dnešní době to rodiče nemají moc jednoduchý, ale ani děti teda. A rodina je dnes poměrně křehká instituce. Jo? Já bych se nebála říct, že mluvíme o krizi rodinných, ale i partnerských vztahů. Já jsem moc ráda, že ta linka existuje, že vnímám to pořád jako velmi smysluplný, jako smysluplnou službu a jsem moc ráda, že i já, i kolegové jsme součástí té služby. A s těmito slovy se s vámi dneska loučíme. Hostem na Tenké lince byla Kateřina Šmídová, vedoucí rodičovské linky, terapeutka a pedagožka. Kateřino, děkuji za návštěvu. Děkuji, měj se hezky. Každý den Linka bezpečí odbaví až 400 hovorů, ale dalších 500 kapacitně nepřijme. Zapojte se také mezi naše dárce a buďte oporou potřebným. Linkabezpečí.cz. Děkujeme vám.